Dobrý. Kateřina Brožová a Denisa Pospíšilová podlehli německému páru po setech 2-6 a 3-6. Jak byste zhodnotili to utkání? Tak já myslím, jako, že to nebyl špatný zápas, akorát všechno to bylo přes nulet a nevycházelo nám to, holky měly víc štěstí. Viděla jste to také tak? No, hodně bylo nové, to my jsme vyhráli asi jenom dva, takže hodně rozhodlo. Hned své první podání jste ztratili, následně soupeřky zvládli to své a vedli 2-0, tak asi to nebyl úplně nejlepší začátek toho zápasu. No, to asi nebyl, no. Tak začátek to dobrý nebyl, protože tam myslím, že v tom prvním gemu tam taky byly takový míčky, že jsme mohli je jako vyhrát a to. No a oni jako pak druhý gem dobře zaservírovali, takže tam se pak moc nedalo co dělat. Ve druhé sadě jste se dostali do vedení 2-0, tak čím to, že se vám nepodařilo tu hru udržet do zbytku zápasu? No tak tam zase, myslím, že v prvním gemu ve druhém setu po 30 mě napála ze servisu dozad a pak jsme teda vyhráli na 2-0. No a pak jsem, myslím, že jsem já prohrála, jsem si čistý gem při svém servisu, no a pak zase, pak myslím, že tam bylo zase nové, zase toho 2-2 bylo takový blbý, no. Už víte teď, jaké budou vaše další tenisové plány? No tak určitě příští týden, ta další desítka, tak tam snad. Společně. Ano, asi jo. Vždycky všude společně. Děkujeme.